Ten Torbjörn vždycky cesta, my jsme damage dřejová, aha. Co, Jun? Bruza, brada, bruda. Nebo že bych šel Hanza, jenom taky jako fany. Říkáš jí Bruden z důvodu barvy její pleti? Ne. Tak to je cringe, CEčko. Okej, okay, to je cringe. Já když čím víc dávám damage, tím jsem silnější, ne? Nebo něco takovýho. Tak to nevím, bráku. Ne, jo, tak se mi nabíjí ten. Co netáš na moc věcí, jo. Bum bum, ratata, bum bum, ratata. Jdu hrát postavy, co bych jebal, jsem říkal. A když, bohužel tohle nedává, ale takový damage určitě. Jestli má očima? Kdyby si jebal? I kdyby dělal tyhle oči, bych prostě otočil, lol. Kde jsou? Ježiši Kriste, oni jsou nahoře! Tak tam nedostřelu nějak. Já docela jo? Jo, tak já taky, ale... healer? Nebo něco? Já do ty... já rodiny jdu střílet a mě hovra. Kde je support, kurva? Já do něj nebudu střílet, když máte štít posranej, vole. Mají taky tom Bjorna. Jako literally, heal, I need healing! To jsme dva, vole. Nezabije Tom Bjorn, kurva. Já tady trafil. My jsme všichni pochcípali. Klasik. Okay, so Jun jsem zkusil. Že bych je prostě farach, já si nemůžu změnit skin, vole, během hry. What the fuck? Čivně nemůžeš, ten Tom Bjorn je tam nepříjemný. Nebo já se o ně postaram. Support je taky nepříjemný ten náš, vole. Sam na healing třeba. Kdyby to pušnul, by ten Tom Bjorn ze zvedla nemohl už střílet. Hej, on doby střílí ten zmrt malej! Já se z toho posedu, volím to za hazard, já prostě, okej, okay, takže tohle hrát taky nemůžu. Samra ves tak bude dobrá na ňu, na Azariu. Bych nemusel možná furt swapovat, ale tak jako. Bastion. Když nefunguje jedna tureta, budou fungovat dvě. Jo, jo. Mě hned zničí, tak. Vole. Ještě to je takhle na píču starting pozice, vole, s tím, jak oni jsou tam nahoře, vole. Mě, vole, healer, fucking. Hej, mě! Já nemůžu, já musím prostě vzít videomaker, vole, a zastřelit toho malýho skřeta, vole. On tam střílí naslepo, ten borec ani nevidí. On dostává, no to je prostě. Mrtvej? Tom Bjorn mrtvej. No a teď jsem si zrovna vzal čepa, abych ho zabil, ty vole, what the fuck. Já se z toho poseru, vole, ta Zarya spičená, vole. Proč my nemůžeme mít taky tanka, vole, který tahá celou hru? Prostě... Já umřu, ale... Že... Kamu... Proč? Kamu, koukni se na náš healing a enemy healing. Co to je, do píči? Lula. Lula. No jakože mě vždycky vyjebe úplně ta Zarya, že jo? Tady bohužel tady to nemůže potáhat, prostě... No, tomhle elu s náma jeden borec. Tam prostě musíš mít ty role, vole, že my jsme neschopní. No a teď jsem zavěbal dva třeba tady za tuhle tu svině. Já jsem umřel, protože tahle svině prostě je moc silná. No je to tak? Okej, okay, vedle? Jo, jasně, zase tohle. Protože všichni podí střílí, ale během toho, co má ten štít, což nechápu, proč dělají, ale... To nemáš dělat, když máš štít? No ne, jí to powerupuje ten damage, jo, au. Takže prostě do ní nemáš střílet. No ne, až potom se to padne, že jo. Okej. Okay. Demoduju novou aspoň. Mám na Winston. Já bych rád přežil třeba chvilku. Vole, ona jde po mně ta spině. Dobrý, teďka máme šanci. Mám ho. Videomaker vůbec není špatný čemp. Videomaker vůbec není špatný čemp. A hlavně bys jí žukal. No, to tak, no, no, právě, měl jsem 800 pixel sebe a mám 2500. No, finally. Krása. Tol Bjorn zase tam levele. Já zase nic.
se přebit. Au! Ej! Zas mě zabil! A kdo mě zabil? Co to je? McCree, vole. Byl nahoře. Musí dál tu ultinu. Ale máš prý už spinkat. Jak jenom tebe zajebe. Miluju, když McCree zabije ultinu jednoho člověka. Nazdar, hoši. No, tak to je píči, vole. Jsem došel a zase jsem umřel. Zade nemá hapka vůbec? Jsem asi solo, brácho. Píče, dostávám bídu. Zdak. My všichni. Hej, zase ten skurvenej McCree, vole. Okej, okay, bych mohl zase smoknout za čo jinýho, teď je to close prostor. A jo, nechám. Já se ho naučím, tu videomaker. Nauč. Vy vidíte taky, ne? Když dám ten wallhack, vidíš taky? Lol. Tohle Bjorn skurvenej. Nice, to bylo easy. Další. Jakmile trefuju ty headshoty, tak už je to docela jako jednoduchý. Dva magor. Dva jsou dvě ultiny, vole. Ty vole, tak teď se dostaví jebáno docela. To nic. Ty vole! No tak teď jsem je vystřílel ani nevím jak. Dobrý vole, trefil jsem ji aspoň jednou. Let's go. Do toho můj brachu. Trpasličko vidím. Fara vole. No, neboj, já se mu až na něj uvidím. Ježiš. Teď je problém s tím, že až ji uvidím, což já ji nevidím, že jo. No někde tady napravu byla ta píča. Ona je nahoře prostě. Teď možná? Vyleď tudy, ty kundo. Čekám. Jo, ona nelítá! A už lítá. Má málo. Ale to je vedetě jedno. Healer down. Dost, kurva. Fara, kurva. Mám ho. Mám ho? McCree ho? Žijou dva? Let's go! Pičo, jedem, vole. My champ. Fara. Kde? Jo, nahoře. Ta, vole, pičo. Počkej, ještě jestli uvidím, ale... Navalovaná nelítá. Okej. Okay. Piče, má málo hapek ta Farah, je za vama. Má málo, na hit. McCree down? Co to Farah mohl zabít, kdybych jí trefil do hlavy, což jsem... Kurva, směrá auto, tak... Ale dobrý, někdy zabil. Já musím počkat, až tady přijde někdo, kdo actually může... dá se štít. Aha, vydal hlavu, čurák. A odkud hlavně? Já tak hlavně. Můžu být na těch hradbách. Jedný aspoň. Spoz za zdi mi mě zajebal. Možná bych teď mohl vzít jinýho čempa, ale ne. Pojď ty krakené. Pojď Flory Lava. Snažím, ale záda, kurva. Mám bezčan zádech. Co to bylo za rush? Se tam nebyl toho já, no. Můžu si vzít něco jinýho. Když člověk neví, vezmi se, že 76, aha. Tak to zní jako, že jsem asi mrtvý. GG, Alkane. To byla celkem svatý hra, vole, co to bylo? Ten tanky je dobrý, vole, hlavně.
Oni mají ranky? Jak to, že mají ranky? Ha! No tak to čumím. No vidíš? Ukaž se. Ha, ježiš, to bude... Jo, to jsou ty náhodný hlavy, co jsem dal! A tady ještě třetí. Vedle? A teď? Kde je ten čurák? Jo. Víc, tři hlavy. Let's go. WTF, co to je za skin? Na Mercy máš nějaký jako lity skin? No já mám tu čarodějnici, ale mám tady nějaký Owl Guardian. Aha, tak se vem, to mě zajímá. Čumíš? To vypadá jako úrovniček na skin. Cože? Lol, je epický no. Nevypadá moc slyš, no, čekal jsem nějaký větší odstřel. Odstřel dobrý má ta Witch. Mercy. Jo, to má dobrý, je... no, tu jsem viděl pár jako videí, teda... Já jsem taky viděl jako, já jsem ji taky viděl jako v akci vlastně, jak to jako funguje ten skin v akci, no. Jsem to viděl, no. Ty vole, tak ten laser funguje na velkou dálku. Proč máme Torbjor, teda Roadhoga zase, vole. Halo? Škoda, že vole hraje skurvenej, škoda, že to je Němec, Němka. Halo? Halo? Mně se líbí, že jsem zabil McCreeho jenom na tu retu, kterou jsem tam placel vedle let's toho spawnu. Go. Takže to je jeba. Už jí zničilo, ale. Myslíš si, že ti zvětšuju damage, i když vole to? Damageuj, Pavle Macháčko, damageuj, kurva, umírám, pane bože, umírám! Ježiš, díky bohu. No, Roadhog je rebel, klasik, Roadhogovina. Let's go, expert. Damage boost. Já ani nevím, kolika procentní je. Ty Magore, ty z toho nebojíš. What the fuck, kámo, tak to teďka jako netuším, co se tady stalo. Piče, vy to udefovali? No tak to vy, tak to čumím. Někde je tady ta, vole, hackerská kunda. Já, no, to teda. Střílela mě, no. Prosím, bože, jsou ty nevím na mě. Nevím, Sombra. Sombra, no. To má jako crazy teleport teďka. To jako je úlet celkem. Takže ti jsi mohl portnout, vole, na svoji vecičku, vole. No, ale to, jsi... že to má jak, vole, loba z Apexu, tak to je jako úleťárna celkem. Jo, to je ta jediná postava, která vypadá dobře, že? Má, to je pěk. Kromě toho Reapera, nebo jak se jmenoval, ale... Jevič! I mohl by si spíknout Faru a byli bychom Fara Mercy. Já si myslím, že ty enemy vyhrávají, protože si vole popítejí mezi sebou. Protože my tady máme vole tu piču v zádech, ale... Tady? Tu nevidí tam Lučuzu. Na střeše. Here's the crack. Já se nahýl, ale jak se posral. Já bych ho resurrectnul, ale je daleko. Tady je furt dobrý. Kunda v zádech mrtvá. Pičo, vole, co to je za předlaky tady, vole? Já netuším. Bojuj, trpaj z diku. Snažíme. No, let's go, ono to ruší a jí, ono to ruší a jí. Lol. Ahoj, zlup, se trapt. Nemáme dávat novou hru. Mhm. Hezky McCree. Klasik McCreeovina. Já healuju víc během toho, co...
Vole, už nemá ráda ta sombra, vole. No. Juchy ho. Ona jde furt do nás, jako je... healer. Jako. Co? Já tě rezurknu, když tak... Když umřeš... Když umřeš tady za to... Ty vole. Skoro. Není totiž... Ty blinky možná tak jediný, co máme, vole. Jo, no. Dostem, no tak to je fajn. To McCreo nejlíp. On mě hacknul, pičus. Ok, nemůžu hrát tu verzi, když je to takhle. Kurva, to sombra je, vole, silná. Bez tak nikdo nehraje rankery, tak všichni hrajou normálky jako v TF-ku. Tak tyhle v TF-ku hlavně přijeli rankery hrozně pozdě, no. Jo. To je jako, rankery jsou prakticky nová věc, že? Hej vole, Sombra! Teda Sombra, vole, ta Orisa. To je taková sračka, vole, tank. Bez tady, jak to všichni hrajou prostě. Proč já nehraju proti Roadhogovi? Tak jo, že lidi radši asi vyhrávají, než vole, aby měli srandu v týře. Klasik. Aha, tak tady asi nic nevymyslím. Klasik, klasik. To je trošku v prdeli tady, ne? Jsem hodil docela joličko takový. Kde je ta píča zase? Kurva, to nesíh nafusat, já jsem mě zabili. Zase jsem takto. Ale zase jsme vyhráli jenom, když jsme byli jako... Jo, vlastně jsme nevyhráli, že? Dneska ne, no. Asi prostě přišlo hodně dobrých hráčů, ale... Wow! Jo, shiftem, ne kvečkem, kurva. Jo, jsem ten z těch... No nic, nevadí. Jsou moc dobří ti hráči prostě.